Před Vánoci navštívili poslanec za Ústecký kraj Jiří Paroubek spolu s krajským radním Petrem Bendou opět dětský domov v Krásné Lípě. Kromě pozdravu přivezli i krásný dárek a informovali se o problémech, se kterými by mohli pomoci. My jsme přijeli v tento předvánoční čas pozdravit děti, popřát jim hezké Vánoce. Chtěli jsme mluvit i s personálem tady v dětském domově. My se jezdíme poměrně často, poměrně dlouhou dobu. Snažíme se s dětským domovem spolupracovat a jako vánoční dárek jsme přivezli dětem z dětského domova betlém z českého porcelánu v Dubí u Teplic, tak přeju a tím jenom udělá radost a je to dnes taková pohodová, volnočasová návštěva, ale i při této příležitosti jsem třeba s paní ředitelkou diskutoval, co jako radní kraje, jako Ústecký kraj, jako zřizovatel dětského domova můžeme pro ně v příští rok udělat a jak můžeme tu spolupráci vylepšit. Já jsem tady byl poprvé před 5 lety, ještě když jsem byl ve funkci českého premiéra a od té doby začala naše spolupráce a samozřejmě v rámci svých možností jsem se snažil také v těch předchozích letech pomoci se zajištěním sponzorů i musím říct, že když se narodila naše dcera Margarita, tak noviny AHA, které dostali exkluzivitu pořízení fotografií naší dcery, tak za to dali 200 tisíc korun, 100 tisíc korun poslali sem dětem do dětského domova a 100 tisíc dali SOS vesničkám, takže ty peníze byly dobře využity. Za peníze si děti z domova užili prázdninový pobyt u moře. Letošní Vánoce prý mají všichni trávit u svých příbuzných. Situace se ovšem může změnit ze dne na den. Pokud zůstanou v dětském domově, bude jim alespoň dělat radost darovaný betlém. My máme velikou radost toho betlému, že nám ho pan Paroubek pořídil. Sestavili jsme si ho podle plánku z internetu, děti sem chodí se na něj koukat. My jsme ho jenom dozdobili větvičkami a tady tím vším okolo, aby to bylo krásné na ty Vánoce. A doufáme všichni, teda i já doufám, že dětem se to teda líbí, to vím určitě, ale doufáme, že teda nám to vydrží i na další roky a budeme takhle vzpomínat na pana Paroubka, že pro nás tuhle tu krásnou věc zařídil.